Minule jsme se seznámili s malým princem. Trvalo mi dlouho, než jsem pochopil, odkud přichází. Malý princ mi kladl hodně otázek, ale ty moje jako kdyby vůbec neslyšel. Všechno mi postupně odhalila jen jeho slova, pronesená spíš na zdař Bůh. Třeba když poprvé uviděl moje letadlo, zeptal se. Co je to, tahle ta věc? To není jen tak nějaká věc. Létá to. Je to letadlo. Moje letadlo. A hrdě jsem mu oznámil, že jsem letec. Na to vykřikl. Vážně? Ty jsi spadl z nebe? Ano, připustil jsem skromně. No ne, to je legrační. A malý princ se velice půvabně rozesmál, což mě notně naštvalo. Vyžaduji, aby druzí brali moje tragédie vážně. Pak dodal. Tak ty taky přicházíš z nebe. Z které jsi planety? Došlo mi, že se tím třeba vysvětlí záhada jeho příchodu. A proto jsem se honem zeptal. Takže ty jsi přišel z jiné planety? Jenže on neodpověděl. Pořád se díval na moje letadlo, jen pomalu sklopil hlavu. Na tomhle si opravdu nemohl přijít moc zdaleka. A nadlouho se zasnil. Potom vytáhl z kapsy mého beránka a začal ten nový poklad bedlivě pozorovat. Je vám asi jasné, jak mě to polovičaté důvěrné sdělení o jiných planetách vyvedlo z míry. Snažil jsem se proto dozvědět trochu víc. Odkud přicházíš, kloučku? Kde je to tvoje doma? Kam jsi chtěl odvést mého beránka? Chvíli zadumaně mlčel a pak odpověděl. Dobře, že jsi mi dal tu bednu, protože mu v noci poslouží jako domeček. Jistě, a když budeš hodný, dám ti i provázek, aby sis ho mohl přes den uvazovat. A kolík. Ten návrh malého prince viditelně zarazil. Uvazovat? To je ale divný nápad. Jenže když ho neuvážeš, půjde si kam bude chtít a ztratí se. Můj přítel znovu vyprskl smíchy. Kam by podle tebe asi šel? Prostě někam, rovnou za nosem. Na to malý princ vážně poznamenal. To nevadí. U mě doma je hrozně málo místa. A dodal, zdálo se mi, že posmutněle. Rovnou za nosem se tím pádem nedá dojít moc daleko. Díky tomu jsem zjistil druhou velmi důležitou věc. Totiž, že jeho domovská planeta není o moc větší než dům. Ne, že by mě to moc překvapilo. Dobře jsem věděl, že kromě velikých planet, jako je Země, Jupiter, Mars, Venuše, tedy těch, kterým lidé dali jména, jsou stovky jiných, někdy tak malých, že je dost těžké spozorovat je dalekohledem. Když nějakou takovou někdo z astronomů objeví, místo jména jí dá jen číslo. Nazve jí třeba asteroid 325. Mám vážné důvody se domnívat, že malý princ přišel z asteroidu B612. Ten byl dalekohledem spozorován jen jednou. V roce 1909 ho našel jeden turecký astronom. A svůj objev pak velkolepě představil na Mezinárodním astronomickém kongresu. Ale kvůli oblečení mu nikdo nevěřil. Dospělí jsou už takoví.
Slávu asteroidu B612 nakonec zachránilo až to, že jeden turecký diktátor celému národu pod hrozbou trestu smrti přikázal, aby se začal oblékat po evropsku. Astronom zopakoval svůj výklad v roce 1920 ve velmi elegantním obleku. A tentokrát s ním všichni souhlasili. Všechny tyhle podrobnosti o asteroidu B612, včetně jeho čísla, vám vykládám kvůli dospělým. Dospělí mají čísla rádi. Když jim vyprávíte o svém novém příteli, nikdy se nezajímají o zásadní věci. Nikdy se nezeptají, jaký má hlas, co nejraději hraje, sbírá motýly. Místo toho se vyptávají, kolik je mu let, kolik má bratrů, kolik váží, kolik vydělává jeho otec. A teprve pak mají pocit, že už ho znají. Když dospělému řeknete, viděl jsem krásný dům z růžových cihel, měli tam pelargonie v oknech a na střeše holuby, vůbec si ten dům nedokážou představit. Musíte jim říct, viděl jsem dům za 100 000 franků. Teprve potom vykřiknou, ten musí být krásný. No a stejně, když jim povíte, malý princ existoval, protože byl překrásný, protože se smál a chtěl beránka. Když někdo chce beránka, je to dostatečný důkaz toho, že existuje. Tak jen pokrčí rameny a budou s vámi jednat jako s dítětem. Za to, když jim řeknete, přišel z asteroidu B612. Úplně jim to stačí. A víc už se nebudou ptát. Jsou už takoví. Je zbytečné jim to zazlívat. Děti musí být k dospělým velmi zhovývavé. Ale my, kdo rozumíme životu, se samozřejmě můžeme číslům leda vysmát. Moc rád bych tohle vyprávění začal po vzoru pohádek. Moc rád bych napsal, byl jednou jeden malý princ, který žil na planetě sotva větší než on sám a který potřeboval přítele. Těm, kdo rozumějí životu, by to připadalo mnohem pravdivější. Nemám totiž rád, když se moje kniha čte povrchně. Při vyprávění těchto vzpomínek je mi moc smutno. Už to je 6 let, co můj přítel odešel i se svým beránkem. Snažím se ho tu zachytit proto, abych nezapomněl. Zapomenout na přítele je smutná věc. Každý přítele nemá. Taky bych se mohl stát jedním z dospělých, kteří se zajímají jenom o čísla. Proto jsem si koupil sadu barev a tušky. V mém věku je těžké se vracet k malování, zvlášť když jsem v 6 letech nakreslil jen zavřeného hroznýše a otevřeného hroznýše a nemám za sebou žádné jiné pokusy. Samozřejmě se vynasnažím, abych podoby zachytil co nejpřesněji. Nevím ale úplně jistě, jestli se mi to povede. Jeden obrázek ujde, u druhého podoba chybí. Taky se mi moc nedaří trefit velikosti. Tady mám malého prince, moc velkého. A tamhle zase moc malého. Zrovna tak váhám nad barvami jeho oblečení. A tak tápu ode zdi ke zdi, od lepšího k horšímu. Možná se nakonec spletu i v nějakých důležitějších podrobnostech. To mi ale musíte odpustit. Kamarád mi nikdy nic nevysvětloval. Možná si myslel, že jsem jako on. Jenomže já na neštěstí neumím vidět beránky v zavřených bednách. Možná jsem trochu jako dospělý.
Nejspíš jsem zestárnul. Pokračování příště.